Tak lidi, zdravím u dalšího dílu na hru Crash Bandicoot Insane Trilogy. No a my se jdeme podívat opět do prostředí továrny, takže jdeme na to. Toxic Waste. OK. Jdeme se podívat, toxický odpad tadyhle, co to bude. Tak jo, je tady nějaký krysák či něco, který po nás hází tyhle ty barely, který z nás udělají prostě jednoduše placku, takže se jim bude pravděpodobně lepší vyhýbat. Tak jo, skvělý. Tenhle sakra, jo, skvělý, už můžu smešnout tenhle ten. Tak jo, jdou takhle jednoduše teda to odsekat. Prostě takhle smešnou, takže by to mělo být v pohodě. Máme masku, no a doufám, že tenhle level bude podobně obtížnej, jako byl vlastně ten, jako byl v předchozí epizodě, respektive jako byly prakticky ty levely v předchozí epizodě všechny. Až teda na ten poslední, ten byl trošičku těžší, ten mi tam trošičku dal zabrat, ale nebylo to nic strašného, takže tak. No, vezmeme tady všechny jablíčka, co jdou, už máme skoro další život a si pokračujeme dál, budou tu teda, jo, jasný, budou tu tyhle ty barely, skvělý, takže stačí jenom takhle přeskočit. Jo, tamhle už je checkpoint, no já si myslím, že je to v pohodě, plus ještě máme masku, wow, ok, teďka jsem málem slítnul do té kyseliny tam dole, ale v pohodě, máme checkpoint, tadyhle jsou další jablíčka. Životu máme 40, 50 dokonce teďka, když jsme vzali ten tostý jablko. Tak jo, skvělý. Tadyhle ještě počkám, přeskočím tenhle ten barel, skvělý. Tak jo, máme teda druhý Tauna token. Takže co nevidět, by se před náma měl objevit nějaký ten bonus. Tak jo, paráda. Ještě si jeden hoď, to přeskočím. Wow. OK, v pohodě. Já slítnu, já úplně... Zbytečně jsem prostě teďka slítnul do té kyseliny, já nevím proč. Já jsem prostě moc zatáhl za tu páčku nalevo. A udělal jsem tady tuhle tu blbost, no. Nevadí, snad už teda jsem se poučil ze svých chyb a už to neudělám. Nikdy. No dobře, tak to... To je možná moc, kdybych to neměl udělat nikdy. Tak jo, tady tohle smešné. Tak jo, paráda, vezmu si tady tenhle ten... Tuhle tu bedničku s tím otazníkem. Tak jo, tadyhle už to je. Jo, tohle asi podběhneme. No ty vole. Ale no tak, tady ještě mezera mezi tou... Sakra, to je blbý, že nemáme to, že nemáme masku, protože nevím, jak se sakra vyhnout těm barelům, který tam tak poskakují. To je taky něco, vážně. Tak, rozbijeme tohleto. Ještě si vezmu ty jablíčka. Tady aspoň trošičku... zabiju čas tím, že tam budu sbírat ty jablka, než projede další z těch barelů. Skvělý. Tak, ty vypadni. To je vždycky, jak uděláte ten spin, tak nechcete vlastně, aby vás to nějako hitlo. Tak chcete uhnout a no, tím spadnete občas do té kyseliny. Tak jo, paráda, to by bylo. Tak já tam seru na tu bednu, prostě půjdeme. Ale no tak, proč já si sakra nepočkám tadyhle? No tak tenhle level zase není tak těžký, sakra, já tady už ztrácím životy hnedka na začátku, to je paráda. To je vážně excelentní. Tak, skočíme přes tady tenhle ten barel, tyhle ty barely jsou absolutně jednoduchý a nemůže se mi nic stát. Když teda už mě jednou rozsekal, takže OK, jsem ticho. Tak, jasný, tak si ještě jeden, ať máš... Ať se trošičku uklidníš, tak jo, paráda, teďka tadyhle, skočíme přes tohleto. A teďka si musím dávat pozor, aby mě bug nerozsekal ten, co tu skáče. No, přesně tenhle. No, skvělý, to by bylo. Já si dál půjdu, jo. Tak tenhle mě nerozsekal, tadyhle toho přeskočím, jasný. No tak, skvělý. Teďka už neletí ty další. Jo, tyhle ty letí, OK, takže on to, když on to vezme zprava, ne, no nevím, asi to vezme random.
Tak, tohle teda už můžeme rovnou odpálit, tadyhle je checkpoint, no ještě že tak, sakra, už jsem myslel, že tady bude zase pasáž, ve který se tady uzamknu na nějakých zase pár minut, tak je skvělý. No, to by bylo v pohodě, já si zase zaběhnu tadyhle, to bych mohl dát, ne? Tak já půjdu na tu druhou platformu, tadyhle je ten Tauna token, takže to je další záchytný bod pro mě. Protože jsme opět v bonusu a to jsem posral. No jasný, to má tu řetězovou reakci, takže ještě jsem sakra uhnul včas a dva životy k dobru. Nádhera. No. OK, snad to nebude tak hrozný, jak to na začátku vypadalo. Dobře, tak to jsem jako doslova skočil a hnedka mě rozsekal ten sud. Ten barel. Já nevím, on, jo takhle, on vždycky... No paráda, tak už jsme na konci levelu, skvělý, no tak já si myslím, že tohle to jde jako po másle, až je teda na to, že tam byly nějaký ty zádrhely, dva boxy jsme minuli, což taky není moc. Škoda, že jsme nezískali ten krystal, nevím, kde jsem zase minul ty dvě bedny, ale to snad nějak přežijeme. A teďka nás teda čeká už ten level, o kterém jsme se bavili minule, jestli teda patří do té továrny nebo ne. To pravděpodobně teďka zjistíme a uvidíme. Vydá, to je boss fight. No tak ok, tohle je teda boss fight. Jo, vy ho musíte jenom takhle smashnout a ten týpek po vás začne střílet. Ze svý po domácku vyrobený, no dobře, tohle není po domácku vyrobená puška, ale... Chápete? Tak jo, dívejte se na Crash, jak je vystrašený z těch kulek. Ale no tak, my tam nesmíme skákat. Jo, jasný, takže když on skočí na ten stůl, tak nemáme šanci. No dobře, ale tak to nevypadá zase tak složitě, vy vždycky vlastně si musíte jenom dávat pozor. No, když on přebíjí, či se mu zasekne ta puška, ale on asi vždycky přebíjí, jenomže jo. Dívejte se na ty díry, jaký tam jsou potom, po těch střelách, ale no tak. Tak jo, teďka přebíjí, takže to je čas pro nás, aby jsme vystartovali a jednomu tam pěknou vlepili. Tak zase to samý, takže já jdu tadyhle se teďka schovat za tohleto jeho křeslo. Teďka on skočí na ten... Ne, teďka se mu to zase... Ne, zasekne se mu to, OK, opět. Někdy se mu to teda zasekne. Jo, teďka. Wow, OK, OK, ale jenom na nějakou krátkou dobu. Dobrý, teďka jsme mu teda pořádně napálili, on jde zase za tenhle ten stůl. Jako největší drsňák. Tak jo, no, tohle to nebudu riskovat, půjdu tadyhle. Teďka on skočí tadyhle, musím být prostě u něho... Cože? Jak mě mohla teďka ta kulka hitnout, ha? No tak to je skvělý, tak to je opravdu skvělý tady tenhle ten boss fight. Doufám, že u něho zase ne to. Nestratím hodinu svýho času. Nevadí, uvidíme. Tak zase přebíjí, což je teda šance pro mě. Teďka půjde tadyhle, tady by se mu mohla za chvíli zaseknout, ne, on ještě jednou přebíjí vlastně. Jo, ok, takže teďka půjdu tadyhle, protože on bude střílet o tamať. Teďka jsem mu jo, zasekla ta zbraň, půjdu se přemístit teda na tu druhou pozici. Tak jo, uděláme teďka to samý. A teďka nevím, co chce dělat. Jo, na stole, jasný, na stole jsem mu to... Počkat, já jsem ho ne... Mu zbýval doslova poslední článek života, já už jsem myslel, že je to v pohodě, že už prostě mám vyhráno, že jsem ho trefil. Ale přitom já jsem ho netrefil a já jsem vážně nemožný v této hře. No dobře, takže ještě jednou, sakra, tohle to je úplně jednoduchý boss fight, jak na to můžu vůbec ztratit nějaký život. Dobře, teďka už to je nepřijatelný, abych tady jakýmkoliv způsobem umřel. Tak, teďka bude střílet tadyhle, jasný, zasekne se mu ta gana. Já si hezky oběhnu celou tuhletu místnost za tohleto křesílko. Tak jo, paráda, teďka se schovám tadyhle. Skočit!
a hitnout ho. No, nádhera, já si myslím, že to zase takovýhle drama nebylo, jak tam spadnul za ten stůl, sakra. No, skvělý. Tak jo. To bychom měli teda další boss fight za sebou. Teďka nevím, co následuje. Jestli tam byl ten most. Jo, zase level na mostě, no tak to je další easy level, protože známe tajnou cestu, nebo je takovej tajný recept, pomocí kterého bude tady tenhle ten level úplnou hračkou, ok? Že tadyhle se dá jít, já nevím, tady jsou ty jabka. Já tam nejdu sakra, to je nějaká past, nebo ne? Ne, není. Ne, seru na tom, to je jako, vážně nehodlám tady ztrácet životy, jenom kvůli tomu, že jsem retardovaný. Tak a tady tenhle ten, na mostě už jsem docela dost dlouhou dobu nebyl, takže uvidíme, jak to půjde, no. Jo, jasný, takže tadyhle. Skvělý, no, pro mě to teďka nebude úplně tak jednoduchý, protože to směrování a všechno, si zase na to budu muset zvyknout a tak dále, takže tak. Tak jo, skvělý, to jsme zase teda na tom laně, tadyhle je další život k doboru, takže bych byl blázen, kdybych se ho takhle nevzal. Tak jo, tadyhle je želva, pomocí který se teda máte nějakou odrazit správně. Ale zkoušet to nebudu, protože vím, že bych to samozřejmě během sekundy posral. Takže jdeme dál. Tak musíme se vždycky vyrovnávat, aby nás prostě nepotkalo to nepříjemné překvapení, kterým je teda pád dolů. Tak jo, Tauna token, skvělý. Ok, ten Tauna token se bude hodit asi. Takže jdeme dál, máme teda teprve první Tauna token. No takže uvidíme, kde jsou ty zbylý dva, který potřebujeme k tomu, aby se nám odemknul bonusový level. Tak, tady to přeběhneme, já to vždycky prostě do prdele, zase se mi zamotal jazyk, prostě po částech kontroluju, kdyby náhodou, tak tadyhle je další, tady je druhý. Kdyby náhodou prostě jsem nebyl nějak dobře nasměrovaný a chápete, může to sklouznout a tak dále a to nikdo nechce, takže to vždycky po třeba půlce, čtvrtce mostu kontroluju, kdyby náhodou jsem nějako klouzali tady Crashovy boty. Tak, jak se nebude muset kupovat nový, protože oni vždycky vyletí nahoru nebo něco, ne? Když Crash umře, teda aspoň při nějakých těch smrtích, nejsem si jistý. Tak jo. Ukazovat to asi nebudu, nebo jako pokud to neudělám, no, schválně Crashe zabíjet nebudu, jenom abyste viděli, jak vyletí jeho boty, ale no, určitě to v téhle sérii ještě uvidíte. Tak jo, sakra, tady je život nahoře. Počkej, ale jak tam to? My musíme tady. Já jsem ho odpálil. A teď jsem odpálil i sebe, jo, tady jsou ty Crashovy boty, jasný. Tak to je skvělý. Ale počkej, já jsem vzal ten checkpoint, akorát, že jsem teďka nedostanu asi, co? Počkat. Ne, dostanu se tam. No skvělý, tak aspoň máme ten život teda zpátky, který jsme teďka ztratili. Tak, tu želvu můžeme hezky odpálit, protože by nás tady akorát tak srala, takže jdeme dál. Tak jo, skvělý, tadyhle se přeskočit, jednoduchý skok. No to už by mohl být konec levelu či něco, ne? Tadyhle je ten bonus, jo. Nádhera, tak to máme další záchytný bod. No nevím, tady těmhletěm bonusovým levelům, nebo respektive tomu kolečku tam, od kterého potom pokračujete dále, když zemřete, tak těm mám prostě ve zbyku říkat záchytný bod a normálním checkpointům prostě checkpoint, no. Takže, jako nevím, říkejte si tomu asi jak chcete, jestli to máte nějakou jinak u sebe, nejsem si jistý. Tadyhle, nádhera, další dva životy, takže jeden, dva a ráda. A můžeme opět
odejít. No, máme teda jenom 16 Benes, nebo kolik jsme tam měli z 27. Takže to nebylo teda nic extra, ale nechtěl jsem jít tam pro ty spodní, protože no, by to neskončilo jinak než tady crashovou smrtí a opakováním tohohle celého levelu, takže nebo respektive toho bonusového levelu. Takže asi tak. Tohle je vysvětlení, proč jsem nebral ty bedny dole. A jsme na konci. Paráda. Nádhera. Tak. No. 12 boxů jsme tady někde minuli. Což nějak nevadí, OK. Takže tak. Tak, máme tady další level, který teda vypadá, že se zase bude odehrávat někde. No, tím si nejsem jistý. Každopádně, tahle ta epizoda asi bude trošičku kratší, protože už nemá moc času, takže to tady asi zapíchneme a příště budeme Já už vážně nemůžu mluvit dneska. Prostě, dneska tady ukončíme. Příště budeme pokračovat do tohohle levelu, nebo respektive tady tohle, co následuje, tak ten zkusíme. No a to už bude tak všechno, takže jestli vám tady tahle část líbila, tak budu rád, když dáte like. Po případě zrcháte na kanále odběr, pokud chcete, můžete se podívat i na moji facebookovou stránku, kterou naleznete v popisku videa nebo pod názvem Vetoxovo Let's Play a tam většinou házím nejnovější informace o následujících Let's Play sérii a tak dále, nebo tam už hážu nějaký odkazy na další videa, aby vám třeba neunikly, takže se tam můžete mrknout. No a to už bude teda kompletně vše, takže díky moc za vaši podporu a už zbývá říct jen jediné. Tak, lidi, čaute!